Ahoj všem! Přeji vám krásný pátek a celý víkend a my vás zdravíme z našeho ateliéru, kde se chystáme a vlastně vymýšlíme, co všechno se sebou vezmeme na naši poslední pracovní cestu do Teplíčka, protože doděláváme vlastně kalendář rok 24. Všichni víte, že bude na šířku a že bude vlastně o mně, takže příroda v přírodě. Takže samozřejmě, že se nemohu tady před vámi obnažit, protože by mě YouTube okamžitě sestřelil. To znamená, že jsem v prádelku, ale musím se pochlubit, že opravdu jsem úplně nenamalovaná, nelíčím se, jsem úplně natural nature, jak se říká, protože to zdržuje a proč bych měla schovávat svoji krásnou mladou pleť. My už jsme měli být vlastně v tuto chvíli v luftu, už jsme měli letět, být na cestě, ale nemohu si prostě odpustit svůj sběr hub. Nemohu, neskutečně moc se těším, jak příští týden vyzbírám všechny lesy a potom v klidu, možná už touto dobou, budeme sedět v letadle anebo už se budeme vyskytovat na nějakém místě. My sami to ještě pořádně nevíme, ale víme, že to musí být teplé a že by tam mělo být moře, aby ty fotky byly takové jako nasolené, prosolené. Takže vy nám prosím držte palce a my vám budeme také držet palce, protože vy nám budete držet palce, takže si je budeme držet navzájem. A je to vlastně pro tuto chvíli všechno, protože my jdeme ještě přemýšlet, abychom něco nezapomněli, abychom měli dostatek peněz, dostatek šminek, dostatek prádla, i když to prádlo nebude třeba, ale plavky třeba do moře by taky nemusely být úplně špatný. Je to tak, víš to. Takže zase jedu, ale teď potřebuji pracovat a doskoušet, ještě dobalit a příští týden už snad budeme cvakat a budeme se s vámi dělit o naše obrázky, o naše zážitky a víte, kde mě najdete. Takže to je pro dnešek opravdu všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a pa, pa!